Dobrý den, v této poslední části pro ZDV CAD Viewer si ukážeme, jakým způsobem vytisknout výkres, který máte k dispozici, který jste dostali v DVG nebo DX formátu a co s ním můžete teda dělat při tom tisku. Takže tisk zahájíme tím, že klikneme na tlačítko plot. Vidíte, že tenhle ten výkres už byl tištěný na nějaké tiskárně a tudíž si to pamatuje, že stačí jenom potvrdit. Tady nám to píše teda, že nemáme soubor CTB, který vlastně definuje tloušťky čar při tisku. Takže a k tomu si řekneme více v další části. Tak, první věc, kterou musíme udělat, je výběr tiskárny, na kterou chceme tisknout. Takže vybíráme podle názvu tiskárnu, kterou chceme. Takže já třeba zvolím naši A4 OKI. Další věc, kterou uděláte, je, že zvolíte formát, na který budete tisknout. Takže pokud máte tiskové zařízení s větším formátem, samozřejmě můžete vybrat a nastavit. Já teda v tuto chvíli mám pouze A4, nebo můžu zvolit plotter a tisknout třeba na větší formát. Takže pokud zvolím tady plotter, mám možnost vybrat si potom třeba i z větších formátů, které jsou k dispozici právě pro velkoformátové tiskové zařízení. Takže tady je možnost, jakým způsobem vlastně si načíst nebo vybrat plotter, se kterým budete dělat. Takže tiskový dialog našel náš plotter, který je v síti a mám k dispozici více formátů, samozřejmě můžu tisknout třeba na formát A2. Takže zvolíme formát, pak zvolíme počet kopií. Doporučuji vždycky zkusit nejprve buď vytisknout jednu, ať máte nějaký zácvik. Pak samozřejmě, když budete potřebovat tisknout více kopií toho projektu, není problém, můžete tisknout více najednou. Tady vidíme popis, kde se nachází ta tiskárna nebo ten plotter. Další věc je, že můžete tisknout do souboru, protože pokud spolupracujete s nějakým kopicentrem třeba, které vám tiskne výkresy, tak si můžete nahrát ovladač tiskárny, kterou má kopicentrum. Tady zatrhnete pod tu file a vytisknete do speciálního souboru, který pak potom jenom předáte na flešce do toho kopicentra a oni už bez námahy si ten výkres vytisknou bez jakéhokoliv nastavování. Tak, ale my budeme tisknout přímo na tiskárnu, takže tohle to nezatrháváme. Tady vidíte takový souhrnný náhled toho výkresu, ten ale není klíčový, není důležitý. A potom to nejdůležitější, co je, tak je, co chceme vlastně tisknout. Vy tady máte na výběr, můžete tisknout věci, které vyberete pomocí myši oknem, můžete tisknout na limity výkresu, anebo můžete tisknout to, co je zrovna zobrazeno na tom monitoru. Já teda řeknu, že z 99% případů určitě budete používat Windows, to znamená výběr oknem. V momentě, kdy zvolíte výběr oknem a v momentě, kdy to zvolíte, tak se vás to přepne do modelu, kde můžete vlastně kliknout první bod a výběrem uhlopříčně výběrem vyberete vlastně okno, které se bude tisknout. Takže vybrali jsme obdélník, který bude ve finále na výkrese. Pokud se vám to nepodaří dobře, tak můžete znovu tady kliknout na Select Print Area, to znamená vybrat tiskovou plochu a znovu vybrat třeba jiné menší okno, třeba jenom tady tohleto. Takže takhle můžete vybírat oblast tisku, která se bude tisknout na výkrese. Tak. Takže to bychom měli vybráno, pak je tady umístění na tom výkrese, protože samozřejmě ten výběr může to být malá věc, která sem vejde třeba na A4 a vy to budete tisknout na A3, tak tady pak je vycentrování na tom výkrese. A poslední, nebo jedna z těch posledních věcí nejdůležitějších, která je měřítko výkresu. To znamená, tady teď je zaškrtnuto maximálně do plochy, takže kdybych to zaškrtl, tak se mě vlastně ten výběr, který jsem vybral, snaží v co největší míře dostat na ten výkres toho formátu A2. Ale to já nechci a chci, aby to bylo v nějakém konkrétním měřítku, takže dávám tady pryč tohleto zatržítko a řeknu tady ve výběru, že to chci 1:50 přímo v měřítku.
A pak už jenom zvolím, jestli na šířku nebo na výšku. Můžu použít zrcadlový výtisk. Někdy toto se hodně používalo kdysi u starých čpavkových kopírek, ale dneska už... Ale může se to někdy hodit, když třeba tisknete něco, co se bude tisknout pak na offsetové tiskárně, tak umíte udělat zrcadlový obraz. Tak, máme nastaveno. Tady pak jsou jenom zatržítka, která definují, že chcete tisknout tloušku čar, že chcete tisknout podle plotrovacího stylu, ten si vysvětlíme hned, to je tady nahoře. A vlastně tady pak můžete zatrhnout, že chcete tisknout razítko, v tom razítku může být třeba název výkresu nebo nějaké další informace, které se nastavují pak ale tady v options. A důležité doporučuji, vždycky si zatrhněte, uložit změny do rozvržení. Je to dobré, protože když pak tisknete znovu, tak se vám zachovají tyhle ty nastavení všechny. Tak a poslední věc, kterou uděláme, tak je náhled toho výkresu, takže preview, anglicky náhled. Dávám náhled a vidím, jak to na tom výkrese je rozpoloženo. Vidím, že bych to potřeboval otočit naopak, takže jednoduše buď tady nahoře dám křížek, anebo pravým tlačítkem a exit, tak se dostanu zpátky do toho tiskového dialogu a tady řeknu, že to chci na šířku, znovu si dám preview a už to vidím, že je to tak, jak bych si to představoval. Dám exit znovu a teď, když budu chtít tisknout, dám pouze OK a vlastně odešlu ten tisk na tiskárnu a z tiskárny vyjde ten výtisk. Jenom pro vaši představu samozřejmě můžete tisknout i na PDF tiskárnu, to znamená, když máte takhle výkresy, chcete to poslat někomu, kdo nemá ani tento prohlížeč, ani nic jiného, tak umíte výkres vytisknout do PDF a pak si to prohlíží jako klasický PDF dokument. Tak. Poslední věc, která souvisí s tím tiskem, tak jsou plotrovací styly. Tyhle ty styly definují barevnou závislost, to znamená jednoduše řečeno, to, co je třeba modře na výkrese, tak bude černě na papíře. To, co je červeně tady v počítači na výkrese, tak na papíře bude třeba oranžově. Tohle to definují ty plotrovací styly, včetně toho, jakou tloušťkou čáry, jakým stylem čáry to bude vytištěno. Takže můžete jednoduše zvolit monochrom, což je černobílý, takže když dáme teď náhled, preview, vidíte, máme to černobílé. Tak. A protože jsem zvolil jinou tiskárnu a jiný formát, tak vidíte, že už se mi to tam nevleze. Takže schválně můžu dát tady tohleto maximálně do plochy. Tady vidíte, že maximálně do plochy je to v měřítku 1:70, což já chci ale nějaké normální měřítko, takže 1:100. A dám preview a vidím, že to mám černobílé s nějakýma tloušťkama. Nedávám ukončit. A tenhle ten plotrovací styl můžete upravovat tady tímhle tím tlačítkem upravit nebo modify. A vlastně tady potom vidíte, že máme vždycky přiřazeno v tomto plotrovacím stylu, vždycky mám přiřazeno. Červená barva se na papíře tiskne černě. Žlutá taky černě. Dá se to editovat i hromadně, takže Shift a ukázání další, takže všem těmhletěm barvám teď budu nastavovat vlastnosti. Takže všechny tyto barvy, které vidím v počítači, budou na výkrese, to znamená na papíře, který vyjde z tiskárny, černou barvou. Tloušťka těch čar, nebo styl těch čar, bude nějaký, který vyberu, takže dlouhá přerušovaná čára. Tloušťka té čáry bude, dejme tomu třeba 0,3 mm a můžu definovat ještě styly konců těch čár a styl napojení jednotlivých čár a styl vyplnění čár, protože i vyplnění čáry může být nějak definováno. Takže takhle to mám nastaveno, mám OK. Když se podíváme znovu na to preview, tak vidíte, teď je to všechno 0,35, všechny ty barvy jsou čárkované, je to samozřejmě nesmysl. Takže vracím se zpátky, dám modify, vyberu znovu ty čáry, takže kliknu na červenou, shift přidržím a na 13 a měním to samozřejmě na čáru, která se jmenuje solid, anebo continue a je to plná čára, tu tloušťku pak můžu ještě rozdělit, že třeba červené
dám v tloušce 0,7, což jsou pro mě jakoby obvodové zdiva, a dám OK, preview, a vidíte, že je to změněno podle toho, jak jsem si to přenastavil. Takže tenhle ten plotrovací styl ovlivňuje, jakým způsobem bude vlastně ten výtisk vypadat po vytištění. Ty plotrovací styly vám klidně můžou poslat i lidi, kteří používají AutoCAD nebo ZVCAD, takže pokud to už mají podle sebe nastaveno, tak vám ho můžou poslat. Vy si ten plotrovací styl pak umístíte jenom do toho ZVCADu, kde vlastně tím přesně nadefinujete, jak to má vypadat. Takže takhle můžete vytisknout ze ZVCADu Vieweru a přeju hodně radosti při užívání ZVCADu Vieweru, a tak, aby vám sloužil. A tak, jak jsem říkal na začátku, ZVCAD Viewer je pro všechny uživatele zdarma a je to náš bonus pro všechny uživatele ZVCADu, kteří můžou tenhle ten viewer používat a můžou ho šířit mezi další lidi. Pokud budete potřebovat další funkcionality, jako je třeba editování těchto čar, jako je třeba doplňování nějakých revizí nebo kreslení nějakých dalších objektů, je potřeba zakoupit program ZVCAD, ZVCAD Classic nebo ZVCAD Professional, kde ta cena toho ZVCADu je 9800 u klasiku a 16 990 korun u verze Professional, a naši prodejci a kolegové vám rádi pomůžou s tím výběrem, co je pro vás vhodné. Takže neváhejte, když tak zavolat, anebo se obrátit na naše webové stránky www.zvsoft.cz s dvojitým v. Naschválnou.